nějaký vítr? Jo, vy ten to, padu. To je dobré teda, co to je za potvoru? To je vítr! To je, když jsem zabíjal včera, burčou ne? Jo, to je to... Ahoj. Kurák Zuzka. Aha, tak já jsem hrál 6 minut, dobré. To ne, já jsem zase tam na tom samém místě, ty vole. No právě. Brčole, tak dej na mě topla. Já chci tu vytr hvězdu. Nebo spíš nedr hvězdu. A proč nemůžu jít odsud? Tady jsou nějaké cesty. Běž. Levá cesta, pravá cesta. Prvá. Jo. Doufám, že mě nenajdete, ale žádný lucky block nechci, ještě mi padnou samý TNTčka. Zabij to, já ti fandím. Ty občas jsem viděl jako kompas. Tady je jedna devítkový PVPčko. Já ho do nedělej, vole, on tě zabije. Jo, máš pravdu. Pomoc mu do píči. Tak jo, aspoň prohlédám tady tento nádherný svět. No nic moc, svět Brčone, ti řeknu. Děkuji. Já už mám domeček postavený, jej. Ty krávo, ten vytr tady zlikvidoval. Pane, jak je velká mapa v Minecraftu? Nekonečná. Ne, není nekonečná. Počkat, má hradby, akorát, že jsou... Takže vás akorát, asi že... nenajdu jen tak. Akorát, že... Tak se portní ke mně. A jak? Zase, normálně zase to... Zase teplá bánu. Ona míši můj nick, normálně. No nebo můj, to je jedno. Jedno z nás. No nebo ten tvůj malý. No, tak nebo vola... Nebo to bylo CPA, nebo to ne, bylo... Ne, CPA. A. Je. No chyba. CPA, ty pičo. To... Zabiják. Pane, zabiják seš. Prej CPA. Co tam máš? Ukaž. Nic. To je hlavně Brčounovo. Žádost odeslána. Aha! Láva! Jo. Tak co je? What the fuck? Jak to ne, jo. Duplikát. Duplikáty. Počkej, ještě hitnu, tak to asi hitne mě, že? Tam to? What? Ne, protože aha, mám game. Aha, jo, to máš asi game mod. Tak moment. Ah, banán, díky. Počkej, jo. Máš na jo, hitne. Jiného. Půl srdíčka mi to dá. Mám máš tam, mám tam pěknou četou, vole. Tady je to hezčí, ne, Brčo, na celkem. Viděl jsi tu knihu? Co to je? Já chci jaký lucky block, ale mi padne nějaká mrtka. Já se bojím. Zombici, fuj! Jak je tohle Brčo, možný? Brčo, pojď sem zpátky dovnitř, jo, radši. Zombici! Pojď zpátky dovnitř. Kde jsou ty dveře? Já ti půjčím meč a podívej se, co v něm mám. Banány, to si jak prdel? To se vytvořil. Já fuj! To chtěl zrovna zadělat. Tak. Hlavně, já když zahodím ten, já když zahodím... Já vím, když zahodíš trošku zubec, tak se ti vrátí, protože to má loyalty. A kde jsou banány oni? Nevím. Někde pryč, na tady máš postel. Nemáš červenou? Ne, bohužel ne, to bych musel mít barvy, o který nemám. Ty smrt ho mě ukrane tu moji. Pojď, tady mám spawn point, ňam ňam. Hele, železo. Korona pivo. Oj, zombík. Z Mexika. Banáne, přijmi mi to. Proč? Hele, zombie villager. Na co ti bude? Banáne, prosím. Proč jako, nechce se mi. Dělej, prosím. Tady hacker, víš? Moje, padní. Jahoda, ty jsi hrozná jahoda. Já si dám taky spam point, jej. Tak jsem trochu upravil barák. Nevím, kdo tam bydlí. Ale nebude nadšenej. Už nikdo. Počkej, komu to patří jako tady tohleto? Moje ne. Kaž. No celý ten svět. To nepatří tobě, Percaliku, ne?
Ne, to je jednoho hráče, nebo jako je Marane, Marane, já si do té vrchní pece jdu dát to železo, jo? Jsou tady dva majitele, no. Já jsem jako jediný builder na celém serveru. Tady není. Yes, mám. Podívej, armor. Mám. No, proč ne, tady máš aspoň ladder. Já mám docela dost poznaný svět, ty krávo. Chceš jídlo, bručone, nějaký? Hej, chalani, víte o tom, že nejste ani tak daleko, vole, od Miresky? Víme. To je docela kousek. Hele, koukej. What the fuck? Jako trošinku, jakože trošinku mě staré, že to tady pod něco píš, nějaký sračky. Počkej, když jsme ostali kousek, tak na kterou stranu máme jít? Doleva, doprava, nebo dozadu, dozadu? Dozadu. Prosím tě, hele, takhle, já mám barák, tady ty souřadnice, kdyby jsi šel a šel by si směrem... Tamto? Rovně dozadu na... Na X3214 Z minus 9779. Co tady plácaš za chujeme? Co je, Bukas? Já si myslím, že jsi uražený na mě. Podívej se. Dej F3 a oni ti ukážou všechny ty ty. No, tak si naše diamanty, vyhoňci. Jak jo, rád. Jo, zmaršel jsem F3 a mám tu nějaké nesmyslná čísla. Ano, přesně tak. A jakoby ten druhý sloupec, tam máš X, Y, Z. Vlevo. Intel Core i7, 770 HQčko, to je můj. Ale to je ten tvůj procesor, to mě nezajímá. Jo, vlevo to máš. Vlevo. X, Y, Z. AMD Athlon, ty jaj. Kdo tady je? Aha, okay, proč celý? Jo, X, Y, Z 374, no, a co teď s tím? No, a já když ti řeknu svoje souřadnice... od baráku, tak se dokážeš tomu baráku i dostat pomocí těch souřadnic. Tady je nějaký facility sound, co ukazuje mezi 03/48, tohle myslíš? Ne, no, myslí to XYZ. Ale ty to vím, že XYZ je tu 65 milionů minus 8750. Ne. Jakých milion? To nezbylo. 65,6250. No, tak to je prosím tě, ještě to jako číslo, jenom to... Jo, 65, to je vejška. Jaký vejšce jsi? Já jsem měl to, jak jsi 65 metrů, nebo... Jo, 65 bloků. V blokách se to počítá. Počítej to v centimetrech, já pak nechápu, co to je. Dobrý, tak brčone, jeden blok je jeden metr. Baráne, přijmeš to? Ne, jeden blok je jeden centi, jeden, no metr. Dal asi, jsem no. Ti žádost, aby jsi mě pohledal. To je totálně na hlavu. No. No, tak takhle, vysvětlím to polopatě. Chceš tohle? Chceš tohle? Tvoje vybaveníčko má v reálu třeba 10 centimetrů. Tady to máš 10 bloků. Ukáž, dej to sem. Já se ještě podívat jenom. Jo, Brcelíku, prosím tě, nic nevysvětluji, já to nechápu už teď. On tam má fortune! No. Kolik máš těch diamantů tím pádem? 10. Kde jste? Pana nebyl zabit, na čem já hodil. Co to je? Na mě šikanuje, já s ním nebudu hrát. Počkej, Banane, kde jsi? Banane, kde jsi? Proč on ti to ukrad? Tyba, tak pomůžte mi někdo už. Hej, Banan, spam point, jemu to musí... Ty vole, já jsem zase někde v prdeli. Zase jsem to ne. Tam to budeme mír, já ti něco dám. Chceš? Buka si je portni mě, prosím tě. Daj mi tři. Počkej. TP. Jo, tlomeno TP, ACC, EPT. Hovno, vole. Lomeno TPA CCEPT dohromady. Neuč mě příkazy. Zombici, fuj! Ty hovno, to...
Hele, Bukasi? Hm? Jak se ti vůbec líbilo to hečko? No, čuráku. Chvala. Bukasi! Takovej vypínák úplně. Dej mi to ten krumpáč, jo mám. Já mám ten krumpáč, ty ho máš. No dobrý, mám ho.